náročný. Minimálně náročný, běžecky náročný, soubojově náročný a samozřejmě i tu fotbalovou kvalitu Slovácka, nebo oni víme, a to se připravujeme, takže všechny tyhle ty kvality toho Slovácka máme na vědomí a připravujeme se na to. Tak určitě by to mělo být minimálně povzbuzení pro ty kluky, že jsme konkurenceschopní, minimálně takhle. A povzbuzení do další práce a navázání na tyhle ty výkony, protože si myslím, no, jsem o tom přesvědčený, když budeme podávat takové výkony, tak musí přijít logický výsledky. Tak těžké, nám nic jiného nezbývá, než jim to dostat z hlav, nebo oni si to musí dostat z hlav. Čeká nás další těžký zápas, další venku těžký zápas, takže my to musíme hodit za hlavu. Nějak jsme si to už rozebrali, ještě si to trošku samozřejmě se k tomu vrátíme, ale my se musíme připravit dobře na Slovácku, kde nás čeká náročný zápas. Minimálně střelit více gólů než soupeř. To je jasné, ale zase budeme vycházet z dobré defenzivy a budeme chtít být aktivní, nebezpeční nahoře a myslím, že věřím, že povede k úspěchu. Je těžké, no to musím přiznat, protože samozřejmě i Marotka se vyprázdnila. Máme kromě Kaloče, který má kartu nebo karty. A tak není k dispozici, jsou všichni hráči zdraví, jsou k dispozici, jsou připraveni. Takže pro mě jako pro trenéra i po těch výkonech samozřejmě, i těch nových hráčů nebo nových po tom zranění nebo po té absenci, co nastoupili a předvedli dobré výkony, tak mi to stěžujou, ale samozřejmě zase ulehčujou tu možnost toho výběru, což je jenom dobře.